Ahoj všem, vítám vás u našeho, vašeho, ale rozhodně na jejich pořadu Sanctuary, že? Dneska v tomto už 40. díle, takže tam teda dá, a nás čeká trošku, dalo by se říct, možná rekapitulační díl, který shrne a představí změny, které k nám blíží. Probereme si samozřejmě možnou změnu mechaniky healování, která poslední týden docela hýbe Diablo světem, a dále si trošku řekneme, jak nás bude ovlivňovat Paragon 2.0 a taky si trošku připomeneme a možná i zopakujeme, jak vlastně bude fungovat enchanting. A než se do těchto témat pustíme, nebudeme se moc zdržovat, chci říct jenom dvě věci. Nezapomínejte, že u nás stále probíhají dvě soutěže. Jedna o tričko Diabla 3 od knihkupectví minotaur.cz, na správné odpovědi máte ještě pár dnů. A potom taky dlouhodobá soutěž o správný tipnutí vydání Diablo datadisku. O této soutěži se víc dozvíte na našem fóru. No a my to nebudeme zdržovat a půjdeme rovnou na to. Čili mechanika hry healování. Hlavní designér Wei Cheng se na tohle téma v minulém týdnu dost rozpovídal a my si to pokusíme probrat. Budu citovat. Pro hru není dobré, když se zdraví hráče pravidelně pohybuje z minima téměř okamžitě na maximum svých životů. To se ovšem většinou stále opakuje v krátkých intervalech i hned za sebou. Každý takto samozřejmě nehraje, ale White si myslí, že to není dobré pro hru. A pokud se jedná o prvek, který vlastně převažuje a dominuje, neboli jedná se o běžný způsob hraní, není to správné. Ptáte se proč? Dostali jsme pár odpovědí, pár jakoby negativních odpovědí, kvůli kterým vlastně vysvětluje, proč to z jeho pohledu není dobré. Uvidíme, co na to řeknete. První věc. Vaše zdraví, které prostě lítá z minima a červené obrazovky doplného, znamená, že zde není vlastně velký prostor pro odchylky vlastně v přijímaném poškození od monster. A pokud je příchozí poškození vysoké, tak dejme tomu 15-20% navíc k poškození monster, znamená většinou smrt. No a to vede ke komentářům typu, pokud si dám větší monster power, postava mi umře na jednu ránu, kví. A White říká, jako dobrou hru by rádo vedení Blizzardu vidělo takovou, že hráč zvládne snížit příchozí poškození. A bohužel, jestliže hráči postaví své postavy tak, aby přežili největší možné poškození a okamžitě se vlastně vyléčili doplna, není pro takovouhle hru vlastně žádný prostor. Není prostor v podstatě pro žádnou taktiku, protože ji v podstatě nepotřebujeme. Jako dobrý příklad jde použít afix u monster Mortar. Pokud vás sprška Mortaru skoro zabije a pak jste vlastně okamžitě a plně vyléčeni, není pro vás afix vlastně žádnou hrozbou, možná nepříjemné zdržení. A v tomhle stavu vlastně neexistuje způsob, jak by se chytrý a takticky vyspělý hráč, který se chce Mortaru vyhnout, mohl odlišit od někoho, kdo se o Mortar prostě a jednoduše nestará a je mu jedno, zda od toho Mortaru schytá pár ran. Což je samozřejmě pravda. V tuhle chvíli, když jste vyspělý taktický hráč a nebo jste prostě jenom kluk nebo holka, co si chcete užít zábavu a prostě chcete to drtit, tak v podstatě v tom herním stylu mezi váma dvěma v podstatě není žádný rozdíl. Neříkám, že je to špatně, neříkám ani je to dobře, ovšem White si myslí, že to dobře není. A já, když jsem nad tím trošku přemýšlel teďka ještě před SLkem, musím říct, že asi by bylo dobré, aby se tyto dva typy hráčů nějakým způsobem odlišili. Nemusí se odlišovat ve vybavení nebo v poškození a tak dál, ale měli by se spíš odlišovat typem nebo stylem hraní. Bod číslo 2, co říká Wyatt. Hráči, kteří zvedají Monster Power bez ohledu na následky, způsobují, že se hra točí prostě a jednoduše okolo one-shotu. Jeden zásah a jste mrtví. Stává se to úplně běžně. Hráči, co hrají vyšší MPčka, mi dají určitě za pravdu. No a po předchozí odpovědi s Mortarem si někteří z vás můžou myslet, že tu jakoby je prostor pro zvýšení Monster Power a že i prostor pro to jakoby rozhodnout se a říct si, nesytám všechno a některým zásahům se od toho Mortaru vyhnu. White ale myslí, že
tady ten prostor není a že tohle to prostě není dobré. V jednu chvíli říká, mám plné zdraví a v zápětí jsem mrtvý. A jakmile se tohleto, a to především u softcore hráčů, jakmile se tohleto vlastně rozhodnete akceptovat, tak přestanete řešit svoje zdraví. Protože koho zajímá, jestli máte 20 000 nebo 40 000 zdraví, pokud se chystáte umřít prostě tak jako tak na jednu ránu. A proto se na softcoreu vlastně dočkáváme toho, že postavy mají 30 000 HPček a mají 200, 300 miliony, demiliony, bambiliony damage. Protože prostě ty hráči vědí, že to totálně drtí a když jednou za půl hodinky umřou, tak se nic neděje. Proč mít teda HPčka, proč mít hodně životů, když stejnak umřu jednou za čas a nezajímá mě to. A tohle, neříkám, že to dobře, neříkám, že je to špatně, rozhodně Blizzard by nám neměl asi brát to, že někdo chce hrát totálně OP buildy, což je asi v pořádku, asi určitě to v pořádku. Problém je v tom, že hráči, kteří chtějí hrát jakoby takticky defenzivněji, v podstatě nemají prostor, kde manévrovat. No, budeme pokračovat. Třetí takový jakoby problém nebo negativum je to velmi rychlé léčení. To totiž tohle velmi rychlé léčení vlastně ničí význam pomalých útoků. Pokud je ve hře vlastně pravidelné léčení z téměř prázdného života do plného, pak tu není samozřejmě ani prostor pro mechaniky, které pomalu vysávají vaše životy, jako jsou různí afixy, který leží na zemi nebo vámi projíždí a pomalinku vám ty životy ubírají. Protože pokud máte během sekundy plné HPčka, tak opravdu ty mechaniky, i kdyby ve hře byly, tak je vlastně nikdo nepozná. No, skvělým příkladem pro tohle je takový to zelený kolečko na zemi, like poison, to je skvělý případ. White říká, že nechceme, aby vás ten poison jakoby zabil okamžitě, ale taky by to nemělo být něco, co budete prostě navždy ignorovat. A ono stání v kaluži vlastně jedu, by mělo být něco, co dává tomu boji, když hrajete napětí, nějakou jakoby z vás zbuzuje nějakou ostražitost. Víte, že nezemřete hned, ale můžete vidět jakoby blížící se hrozbu, jak vám životy pomalu klesají. No a při vysokém a relativně jakoby rychlém a častém léčení není prostor pro mechaniku a vlastně tyto pomalé afixy vysávání života se jakoby stávají bezcennými. V podstatě ztrácí význam tyhle ty afixy. A je samozřejmě strašně problematický tyhle ty afixy zároveň potom i jakoby, jak to říct, je problematicky vyvážit. Jednou jsou strašně slabí, že nedělají nic, potom jsou zase silní a Blizzard se s tím samozřejmě potýká a vidíte to sami ve hře. Přijde patch a to, co vám nic nedělalo, vás teďka zabíjí a opačně. Je strašný problém to vybalancovat. No. Bod číslo 4. Všichni si to asi uvědomujeme, uvědomuje si to i Blizzard, že v tuto chvíli momentálně současný systém ozdravování, healování, prostě zdraví v podstatě ztrácí smysl. Ono, když máte 95% zdraví, tak by to mělo znamenat, že jste relativně v bezpečí. A 5% zdraví by mělo znamenat, že jste skoro mrtví. A samozřejmě 50% zdraví by mělo znamenat, že jste relativně v bezpečí, ale měli byste hrát na jistotu. No ovšem, bohužel tohle v současném Diablo 3 samozřejmě vůbec neplatí. Když máte 95% zdraví, tak to neřešíte. Když máte 5% zdraví, drtivá většina hráčů to taky neřeší, protože třeba jednou bouchne nebo sebere nějakou lahvičku, má ty HPčka zpět. Když máte 50% zdraví, tak to v podstatě tak nic neznamená. Nějaká ostražitost nebo relativní bezpečí, nebezpečí v podstatě nefunguje ani na hardcore. Prostě když máte 50% zdraví, přijde jeden glob nebo přijde jeden konvert nebo si na chvilku popojedete a je to v háji samozřejmě. No, pojďme pokračovat dál. Bod číslo 5. Vlastně přicházíte díky tomuhle vlastně o spoustu vlastně jakoby taktických možností. Taktický boj totiž vyžaduje, aby hráč správně vyhodnotil situaci a reagoval vlastně odpovídajícím způsobem. No a pokud se vaše zdraví pohybuje vlastně rychle nahoru a dolů, tak vlastně nestačíte reagovat, nereagujete a ani nemůžete reagovat na nebezpečí, protože vám ty HPčka tolik lítají, že vlastně nemáte šanci zareagovat. Ty 2-3 sekundy, co tam jsou, za to nic neuděláte v Diablu. Takže hrajete tak, abyste vlastně nebyli okamžitě mrtví,
ale chybí zde vám, nebo nám hráčům zde chybí vlastně takový to napětí, které je s ním spojený. Že máte prostě málo zdraví. Protože málo zdraví, málo HPček na postavě by totiž mělo způsobit změnu herního stylu. Což se samozřejmě moc neděje. V podstatě neexistuje ani na hardcore žádná změna stylu. Pokud máte na hardcore málo životů, tak buď to umřete, anebo zdrhnete nějakým unikovým skillem dozadu, tam si počkáte, tam si vyléčíte, než to parta zabije, nebo než parta dropne z monstra a health globe. Takže vlastně žádná změna herního stylu není, je to jenom útěk anebo smrt. To je drtivé většiny, samozřejmě, někdo může zahrát takticky, ustoupit, popojit si, dopít lahvičku, ale v drtivé většině to vlastně znamená žádná změna herního stylu, je to prostě buď jste mrtví, nebo zdrhnete. Na softcoreu se to v uvozovkách bych řekl neřeší vůbec, tam prostě když padnete, samozřejmě nechci urážet nebo snižovat softcore, na softcoreu je spousta hráčů, kterým to myslí, hrají takticky, nechtějí umírat, ale bohužel drtivá většina hráčů na softu taková je, že už jim je to pak jakoby jedno v úvozovkách, jo? Čili, pojďme pokračovat dál. White říkám to vše, aniž bych ukázal nebo předvedl nějaké konkrétní řešení. A říká to proto, že není k dispozici žádné okamžité řešení, prostě není žádný fix, neexistuje nic, co by to dokázalo opravit okamžitě a hnedka. Je to velice vlastně náročný problém, na kterém se v Blizzardu aktivně pracuje. To, že se na něm aktivně pracuje, to samozřejmě vidíme z toho, že se píšou blogy, píše se spousta dalších a dalších věcí. Otázkou je, jak to dopadne, samozřejmě další otázka je, že to trvá moc dlouho a tak dál, ale to my už prostě neovlivníme. White pokračuje. Říká, chceme snížit rychlost, jakou se hráči uzdravují. Poté to budeme analyzovat, vlastně jaký poškození udělují monstra. A nakonec v tomhle všem budou hrát roli defenzivní staty. A pokud mi regenerace zdraví, zmírnění poškození, redukce nebo life on hit umožní hrát trochu útočněji, tak je to dobrá věc. No a s ohledem na existující vlastně afixy monster si Blizzard musí a bude určitě dávat pozor. Například vemte si takový reflect damage. To bylo od začátku, vlastně tady ten afix byl od začátku předělán. Předtím vracel jakoby procenta, nebo předtím byl předělán vlastně z celé částky, než jako procentuální, takhle by se to dalo říct. A on říká, že nevím, jestli to bude fungovat tímto způsobem, ale je to nynější interní verze, co se testuje přímo v Blizzardu. Čili Reflect Damage bylo od základu předěláno na celou částku, než jako procentuální nějaký poškození. Jak to bude vypadat, těžko říct, je to jenom dohad, takže to tady nebudu dál jakoby rozvíjet. Uvidíme. A budeme pokračovat. To z toho healování se trošku přesuneme na jakoby na ty one shot, na reflect damage a takhle, protože vlastně všechno to spolu navazuje, protože i celý ten update, co nás čeká, bude provázaný, bude propletený, bude tam paragon, bude tam enchanting, budou tam vybavení, přijímaná damage a tak dále a tak dál. Jo, takže to bude dost problematický. Pokud White říká, pokud nechceme hru definovat jako smrt na jednu ránu, one shot, pak také nemůžeme mít poškození, které je takto definováno. Sami víte, že teď se umírá prostě na ránu úplně bez problému. Čili tohle je dosti náročný úkol i pro takový mistr, jako je Blizzard. Bohužel, chci říct, nevím, jestli s tím hodně lidí souhlasí, já si to osobně myslím, jsem o to přesvědčen, Blizzard má na své straně opravdu strašně chytrý lidi. Bohužel tyhle lidi s Diablem 1 a 2 nemají moc zkušeností. Je tam sice pár lidí ze starých týmů, ale vlastně celý ten tým se učí na novo. Učí se všechno znova. Takže je strašný problém jakoby čas. Ano, ta hra je rok venku, ale jak vidíte, ty mechaniky a všechno se předělává, přehazuje se to jako horký brambor. Bůh ví, kde to skončí, každopádně tým se snaží, jestli se mu to podaří nakonec, uvidíme. Ale to bylo odbočení, pojďme pokračovat. Čili pokud
Zopakuju to, pokud nechceme hru definovat jako smrt na jednu ránu, one shot, pak také nemůžeme mít poškození, které je takto definováno. A někteří lidé na Battle.netu, na foru, navrhli jistá řešení. Aby hra byla více taktická, je potřeba udělat všechny mechaniky 100% vyhnutelnými. To zní samozřejmě na papíře dobře, ale na neštěstí nevyřeší jakoby adresovanou smrt na jednu ránu. A Vice říká, co chceme udělat je to, aby jsme se vyhnuli extrémům, což se bohužel Blizzardu, přiznejme si to, zatím vůbec nedaří. A pokračuje. Možná v jednom případě se vyhnete veškerému poškození, ale v dalším případě výborně zahrané hry to bude znamenat, že se vyhnete polovině poškození. A říká, chce to mít vlastně široké spektrum útoků s různými stupni vyhnutelnosti. To znamená pro obě verze souboje mít možnost rozhodnutí a mít k tomu i důležitou a připravenou výbavu. Samozřejmě byly tu jisté obavy o tom, že Blizzard se přehoupne znovu do extrému nějakých hyper mega obraných buildů, jako když poprvé vyšla hra. A White říká, že to není náš záměr, že hledají nebo mají zde prostřední cestu, která bude mít možnost se jako se vybavit a hrát útočně, ale stále budete mít jakoby o sebe obavy díky nebezpečným afixům a jiným mechanikám. Na to jsem teda osobně hodně zvědav. Čili takové objasnění, protože White chtěl objasnit jednu takovou nepříliš jasnou věc. Řekli jsme, potom co stáhneme stupeň léčení, zanalyzujeme vzorce, ve kterých monstra udělají poškození. A White to myslel tak, že jsou to jako kroky vývojového procesu. A omlouvá se za zmatení. Říká, nemyslel jsem ani na chvíli, že bychom vydali hru mezi těmito dvěma kroky. Jak se předpokládalo, je to opakující se proces a je zde ve skutečnosti hodně, ale opravdu hodně kroků zapletených do sebe. A tyto jsou pouze první dva, co jsme si teďka vlastně o nich říkali. Měníme spoustu věcí a budeme hodně testovat, než kompletní produkt vypustíme mezi lidi. Takže osobně tady po té větě, co se týká toho lootu a podobných věcí, já myslím, že na Vánoce budeme jen tak rádi, možná až po nich. Vzhledem k tomu, že budou mít nějakou interní alfu, interní betu, potom typuju několik týdnů, možná měsíců na PTRku, takže možná to datum toho aukčního domu nabývá v tuhle chvíli možná reálnějších obrysů, proč tohle datum je, těžko říct. Možná je to jenom orientační, možná to vůbec nic neznamená, uvidíme. Wyatt dál pokračuje. Musíme se ujistit, že výsledek nebude hra, která bude vypadat pomale, což je pravdou, že to nesmí. Diablo je stále akční RPGčko a je zde stále hodně místa a musí zde být stále hodně místa na to sekat a řezat skrze nekonečné hromady monster. A možná, nebo navazu, White říká, že možná v jednom případě se vyhnete veškerému poškození, ale v dalším případě výborně zahrané hry znamená, že se vyhnete polovině poškození. A prostě je důležité mít široké spektrum útoků s různými stupni vyhnutelnosti, aby ty oba souboje měly nějaké rozhodnutí. Znova jsem to opakoval, protože na tomhle vlastně White to celý staví. On se prostě snaží, ať uhnete poškození nebo neuhnete, aby z toho hra nebo vy jste vyvodili nějaký důsledky a museli jste se nějak zachovat. Jednoduše řečeno, abyste se odlišili od agresivního hráče, když chcete hrát defenzivně. A říká dál, chceme vytvořit místa pro různé typy hráčů, aby mohli zmírnit obdržené poškození skrze chytře zahranou hru. Pár lidí samozřejmě na to hnedka řeklo, že taktický rovná se jakoby pomalu, nebo říkají, vytvořte falešné dilema mezi rychlým tempem akčního RPGčka a strategicky prodlouženým taktickým soubojem. Samozřejmě je zde mnoho možností, než jen tyhle dvě teďka řečený. Cílem je vlastně hra, kde souboj může být stále velmi rychlým kosením nepřátel, ale také musíte udělat rychlé rozhodnutí o tom, kdy použít CC abilitu, kdy zmáčknout obranou abilitu, nebo kdo bude jako první cíl útoku, jestli ten velký monstrum, co něco dělá, nebo ty menší, co dělají třeba něco jiného. A chce to tyto taktické rozhodnutí, nebo tyto
taktické rozhodnutí to chce udělat tak, aby nezničili to rychlé tempo hry. Tohle všechno, co White řekl, tak nad to jakoby nadsadil jakoby nejdůležitější věc, o které ale v podstatě vlastně nic neřekl. A říká, že s tímto, co nám teďka, jakoby, co jsem teďka řekl, kladou velký důraz na životy na zásah a léčením obecně. A díky tomu se taky navrací problematika proc koeficientů. A říká, že budeme detailně dolaďovat všechny proc koeficienty, takže life on hit a další efekty budou spolehlivě pracovat se všemi schopnostmi, se všemi dovednostmi, se všemi skilly, říkejte tomu, jak chcete. A říká, že nebude jediná schopnost, která by se stala povinnou, protože by jako jediná poskytovala dobrý život na zásah pro přežití. Což znamená, že to vypadá, že teď se třeba používá Locus kvůli dobrýmu procu, že vás to skvěle healuje, když to pošlete třeba do 30 mobů. Je teďka momentálně dost možné, že třeba budete mít pavouky a ty budou mít velký proc koeficient a budou vás neuvěřitelně healovat a vezmete si třeba je, jo. Prostě vypadá to, že ta problematika healování a všeho ostatního jim nedává spát a že momentálně totiž, přiznejme si to, je pár skillů, které prostě mají skvělý proc koeficient na life on hity. A ty opravdu drtí. Drtí drtivou většinu ostatních. Takže uvidíme. Každopádně, dá se říct, že těžko říct, co touhle poslední větou jakoby Blizzard přesně sleduje. Ale samozřejmě, jakmile by budeme vědět víc, bližší info, budeme nás informovat. Každopádně, znova opakuju, nebude jediná schopnost, která by se stala povinnou, protože by jako jediná poskytovala život na zásah pro přežití life on hity. A my si teďka dáme malinkou pauzičku a koukneme se na takovou hezkou slideshow Diabla. Tak, to byla trošku hudební a umělecká vložka taková. A my přejdeme na Paragon 2.0, na kepy, na hard kepy, na omezení a jak by to mělo fungovat, protože stále se lidi, i když jsme už to několikrát říkali, lidi se stále ptají, co a jak bude a podobně, takže jsem se rozhodl, že když už dneska budeme říkat něco o těch mechanikách a že Paragon 2.0 považuji za mechaniku, protože bude ovlivňovat hodně z toho, co děláme. Takže si to celé zopakujeme, řekneme si pár nových věcí a probereme si k tomu i velice zajímavou diskuzi. Čili Paragon 2.0.
Obecně, Paragon levely lze získávat pouze tehdy, pokud máte postavu na maximálním levelu. Což znamená, když přijde datadisk, tak budete dělat úrovně se z levelu 60 na 70 a až poté budete pokračovat v Paragon levelech. Paragon bude mít, dalo by se říci, maximální level 800, protože do tohohle čísla budete moci rozhodovat, kam body vrazíte. Další XP po 800 paragonu se budou potom automaticky rozdělovat do statu. Čili neomezený paragon ano bude, ale pouze 800 levelů budete mít šanci nějak ovlivnit a nějak si rozdat. Tohle je, myslím si, že docela v úzovkách jakoby rozumný nebo nerozumný. Ono je to v podstatě, dalo by se říct, jedno, protože komu vydrží postava hrát dlouho, nebo komu postava vydrží, přežije, bude hrát dost dlouho, tak vlastně stále a stále bude odměňován. A to je vlastně základ. Dnešní Paragon, tak jak funguje teďka, v podstatě není žádná odměna. To byla vlastně největší výtka ke statům. V Diablo 2 jste totiž za každý level, co jste udělali, dostali stat, který vás nějak výrazně ovlivnil. A teďka vlastně byla to prostě nějaká forma odměny. Zatímco 3%, když vám mempo může patnout na prvním paragonu, jako třeba na 200 nebo na 100, protože teď je to maximum, tak to v podstatě jakoby nebyla jakoby uspokojivá odměna. Samozřejmě, jak pro koho. Ale hodně hráčů, hlavně z Diabla 2, to takhle viděli. Čili teďka paragon pojede nahoru do 800, budete mít odměnu s tím, že si rozdělíte stát. A od 800 nahoru, protože ta hra samozřejmě musí mít nějaké omezení, jinak byste byli bohové v té hře, už takhle jako to drtíme. Takže samozřejmě je logický, že některé nějaké omezení být bude. Představte si nekonečný, ale opravdu nekonečný paragon. Bylo by to něco strašného. Zabíjali byste ty monstra od pohledu a to by přece nikoho počase nemohlo bavit. Takže chápu obě strany, chápu Blizzard, že tam dává nějaký hard cap, nějaký definitivní omezení. Samozřejmě chápu i hráči, co si na to budou stěžovat a kterým to bude vadit, ale uvidíme. Co se týká paragon levelů mrtvých postav. Mnoho hráčů se stále na forech ptá vývojářů, jestli zamýšlejí paragon zkušenosti zahrnout i paragon levely mrtvých hardcore postav. Na tuhle otázku odpověděl Travis Day, že v současné době nad tím diskutují, co s těmi charaktery udělají. Protože postavy, které jsou na hardcore již mrtví, jestli do celkových paragon zkušeností zahrnout i jimi získaný paragon level. Momentálně to v tuto chvíli vypadá, že paragon zkušeností zahrnou a již mrtvé postavy a jejich paragon levely. Říkají, že se to rozhodli nebo rozhodnou pravděpodobně udělat z důvodu, že paragon 2.0 má odměňovat hráče, kteří věnovali spoustu času do hraní konkrétní postavy. A podle této filozofie v podstatě neexistuje důvod, proč by se hardcore hráčům odepírali zkušenosti, které jí získali dříve. Na tohle už se objevilo dost jakoby v úzovkách vychytralých lidí, kteří si v podstatě za pár dnů udělali na hardcore postavě stovku. Stejný paragon jste schopni udělat za nějakých, dejme tomu, 150 hodin cca postavy, což je pár dnů. Postavu zabijí, by měli prostor a dělají novou hardcore postavu. Takže otázkou je, uvidíme, jestli tak Blizzard udělá, tak některý lidi si teďka nafarmí neuvěřitelné XP. Vtipné by bylo ovšem to, kdyby Blizzard to nakonec neudělal a ty lidi by si mohli trhat mohli by si trhat hlavu, no, takže uvidíme, jak to Blizzard vůbec vyřeší. Další věc je, že paragon levely se budou po každé sezóně ukládat. Kdo neví, budou žebříčky, bude ladder a v něm samozřejmě budou paragon levely. A Travis Day říká, že tohle je momentálně v součástí plánu toho paragonu. Paragon zkušenosti budou vázané na účet, ale budou také rozdělený vlastně podle režimu hry. Hráči, kteří hrají hardcore, budou mít oddělený hardcore paragon level. Když skončí vlastně sezona, budou všechny paragon zkušenosti převedeny do příslušného zásobníku pro paragon zkušenosti pro account. A v další sezóně budete začínat od nuly. A na všech těchto vlastně věcech se samozřejmě stále pracuje, můžou se měnit, ale momentálně to vypadá, že to bude takhle.
čili budete mít hardcore postavu, která bude mít svůj paragon v té sezóně, až ta postava ten paragon v té sezóně, nebo až ta sezóna skončí, ten paragon se z té dané postavy se převede na celý account, té postavě se vynuluje a ona vlastně bude moct začít znova. Takhle nějak, snad jsem to řekl jasně, nespletl jsem se. Další věcí, smrt hardcore postavy při Paragonu 2.0. To je další otázka, protože hardcore hráče tohle zajímá, řekl bych v úzovkách, daleko víc než softcore hráče. Čili pokud se hráč dostane na současný Paragon level, například 20, a jak a jestli bude ten level v případě smrti převeden na další postavu s levelem 60, když bude Paragon 2.0 bázi na účet? No, nový Paragon systém je zatím momentálně velice tolerantní v případě smrti hardkorového hráče. Paragon levely budou uloženy na accountu, na účtu hráče a ne na příslušné postavě. Takže postava s maximálním levelem bude získávat paragon zkušenosti pro účet, z níž budou profitovat všechny postavy na daném účtu. Ale pokud tato postava, která paragon levely získává, bude smazána nebo zemře, všechny paragon zkušenosti, které získala, zůstanou uloženy na účtu. Normál a hardcore mody zůstanou oddělené, takže postavy v normál modu nebudou profitovat ze zkušeností hardcore postav a naopak, což je logické. Tam jde hlavně o to, že když máte jednu postavu, která vám vlastně farmí XP pro všechny, máte ji třeba mega vybavenou a snažíte se farmit, nebo budete se snažit potom farmit paragon a ta postava vám umře nebo ji smažete, tak o ten paragon prostě nepřijdete. Je spousta lidí, kteří by chtěli, aby jste o tu vlastně o nějakou část těch expo a podobně přišli, protože vystává otázka, bude hardcore už vůbec hardcore, když to bude takhle fungovat? Protože v podstatě, pokud nebudete mít citové, zatím to tak vypadá, že pokud nebudete mít vyloženě citové pouto ke své postavě, tak vlastně postava umře, tak jako ano, přijdete o XP, přijdete o něco, jenže za pár, v uvozovkách, za pár desítek hodin, si tu postavu dotáhnete tam, kde ji budete chtít mít, nebo tam, kde jste ji měli předtím a vlastně se nic neděje, protože ty paragony se vám neodečtou. Je logické a spravedlivé, že hráč, co hraje hodně dlouho, by za to, že hraje dlouho, ty zkušenosti měl nechat. Na druhou stranu přeci jenom je to hardcore a nějaké ty ztráty za to, že jste umřeli na hardcore, by asi přijít měly. Ale nejsem si jistý, jestli by měli přijít zrovna v paragonu. Uvidíme. No, k tomu tady máme nový a zajímavý zjištění o omezeních, nebo o kepech, o hard kapech pro různé vlastnosti na předmětech. Jak napsal Dave Morales na našem foru, budu citovat, nebo skoro citovat, honilo se mi v palici, že budou nerfy, bo kapy těch statů, proto asi tak radikálně zvýšená damage na předmětech. Zbytek se bude dohánět paragonem. Ano, nejspíše je tohleto pravda a pojďme si ukázat pár příkladů, které nám hráč Zbyšek dal na forum a zdrojem je nový data mining. Čili kritická šance, critical hit chance, bude mít maximum 40%, které budete moct získat z předmětů. Což se, samozřejmě, až vám teďka řeknu další věci, kdo to ještě neví, tak ono se rýsuje, že ty trifecta nebudou asi až tak zajímavý. Takže kritická šance bude mít 40% maximum, co budete moct získat na předmětech, na vybavení. Potom blok šance bude mít maximum 75%. A co se týká blok šance, mám tady napsanou poznámku. Osobně bych uvítal jako v Diablu 2 vlastně blok animaci. Což vlastně znamenalo, že když bojujete a vykryjete zásah, tak se kryjete a nemůžete v tu chvilku útočit. To samé platilo, myslím, i pro Dodge. Nebo platilo to pro Dodge. Přijde mi i celkem logické, že když blokujete, zároveň neútočíte, protože prostě kryjete tělo. A nevím, zda je to jakoby správně z pohledu vás hráčů, vás ostatních, nebo to správný není. Ovšem v dnešní době mně přijde, že blokovat a zároveň mít možnost útočit, současně je poměrně dost OP, je to dost overpower, to samý s dodgem, že vlastně vy uhýbáte a zároveň přitom mlátíte. Chápu, že je to mechanika Diabla 3, ovšem já bych v tomhle docela uvítal návrat, a ne tak návrat k dojce, jako spíš větší ještě jakoby vylepšení toho systému, protože je pravdou, že když uhýbáte,
tak prostě děláte úhyb a neměli byste během uhýbání být schopni asi mlátit. To samé, když blokujete, neměli byste mít šanci ještě mlátit. Je to jenom můj osobní názor, samozřejmě nemusí to být váš názor, já jsem to dal jen takhle jakoby do placu na zamyšlení, je to na vás. A pojďme pokračovat dál v těch hardcapech. Crit hit damage, kritické poškození má maximum 250% z předmětů. Jestli teďka máte 300 nebo 400, tak vlastně v uvozovkách to vybavení bude na prd, protože to bude pouze 250% a zbytek budete opět dělat přes paragon nejspíš. Movement speed, ten jako byl nebo jako je, je tam 25% movement speedu z předmětu, rychlost pohybu. Pak je tady gold find, nalézání goldu, tam bude maximum 300%. Potom je tady magic find, nahledání lepších předmětů, tam bude opět maximum 300, s tím, že toto zvýšení nebo tyto úpravy budou mít nějaké omezení pro rarovky a legendárky nebo setové předměty. Ještě se neví přesně, ale těch 300% magic findů nebude 100%, nebude přesně pro tady ty tři typy věcí, asi to bude mít nějaký svůj drop rate, těžko říct. A potom attack speed, rychlost útoku bude omezená na 40% z předmětů. A vezmeme si ten attack speed a rychlost útoku, když si vezmeme tyto omezení, tak většina hráčů se nebojím říct, že k těmto maximum v podstatě jakoby nedosáhla. U některých samozřejmě. Vezmeme si teda tu 40% rychlost útoku. Máte 8% amulet, rukavice 8%, potom máte dejme tomu dva ringy 6%, při velkém štěstí pásek a na zbrani. A ne, že by nebylo možný, ale i přesto to není nijak lehké se k maximum, které je nám tu představeno, jakoby v Paragonu 2.0, není to lehký se k němu dostat. Samozřejmě pokud nemáte perfektní krafty, to je samozřejmě cesta je snažší, ale kdo z nás má ty perfektní krafty? Čili je vidět, že ty omezení asi budou hodně propojený s věcma, co budou padat, budou propojený extrémně s Paragonem, který se bude evidentně hodně měnit. No a k těmto omezením se samozřejmě musí počítat i s rozdělováním statů v Paragon levelu 2.0. Do čeho se bude rozdávat body, už víme, ale zopakujeme si to. Známý Paragon staty jsou, že budou 4 taby, nebo 4 záložky. Bude korečko, kde bude inteligence, síla, dexterita, vitalita. Všechno to bude mít 50 bodů maximum. Potom bude attack, kde bude crit šance, crit damage, attack speed a bude tam redukce načítání skillů, cooldowny, což bude mít opět maximum 50 bodů. Potom tam bude vlastně tab defenziva, kde bude zdraví, procenta, budou do všech rezistů, budou uhyby, armor a šance na blok, kde bude opět maximum 50 statů maximum. A potom bude utilitka, kde je momentálně gold pickup radius a movement speed, rychlost pohybu, opět taky 50%. Ovšem, proč to říkám? Nejvíc se totiž asi momentálně nebo vede boj, nebo zuří boj o tom, jak budou Paragon levely rozdělovány. A u nás na forumu je o tom zajímavá diskuze a já jsem z ní vytáhl pár těch nejzajímavějších věcí. Hráč Greb napsal na našem foru. Co si myslíte o rozdělování bodů ze získaných Paragonů do různých statů? Podle toho, co jsem se dočetl, tak na každém Paragonu budeme mít de facto určeno, do jakého ze 4 statů budeme moci přidělit. Což znamená, Paragon level 1 vám dá bod na utracení v core statu. Paragon 2 do ofenzívy, do útoku, Paragon 3 do defenzívy, do obrany a Paragon 4 do utilitek. A každý další úroveň Paragonu se to bude opakovat dle stejného vzoru. Čili budete mít 4 taby a po každém levelu dostanete do jednoho. Takže po páté to zase půjde do prvního, do korečka. Pak šestý, sedmý půjde do ofenzívy, sedmý do defenzívy, osmý do utilitky a takhle stále do kolečka. No. A... Ano, takhle to momentálně Blizzard má.
Osobně to chápu, přijde mi to tak i trošku jakoby logické z pohledu, já Blizzard nechci, aby si někdo udělal totální glass cannon a vše drtil. A na druhou stranu chápu i hráče, co nedokáží pochopit, proč Blizzard dělá zase omezení. No a hráč Grab pokračuje slovy. A tak mi přijde, že se ohání vlastně rozmanitostí, kterou si budeme moci volit, ale jaké je to rozhodnutí, když třeba například budu moct dát bod do defenzívy, takže asi zvýšit armor resisty. Tak co si jako asi hráč hardcore vyberu? No pravidelně to střídat a dávat do každého. A proto se mi zdá, že dávat jednou za 4 paragony do defenzívy nebo do ofenzivního statu je málo. Už jenom kvůli tomu, že až budu na paragonu 300, tak než si budu moc dát další stat, nebo dokonce 4 paragony, než si budu moc dát jakoby stat do životu, mi přijde prostě zase divně vyřešený. Protože ta volnost v rozhodování, kterou jakoby Blizzard hlásal, je ta tam, je pryč. No samozřejmě, možná to vyřeší itemama, co budou padat, to nikdo dopředu neví. Třeba statě ani nebudou potřeba, ale podle dosud známých informací mě to zas akorát zklamalo. Sentry na to reaguje, ano, je to řešení blbě. Mělo by to být volitelný hned od začátku, kam si to prostě ty body chcete dát. A ne, aby to bylo definovaný od Blizzardu, do které kategorie to zrovna vy můžete dát. A je to fakt špatně a nenápadá mě způsob, jak by to itemy mohly vylepšit. Další hráč reaguje podobně, budu citovat Malfa, no je to hnus jejich řešení, to je jasný. Asi se chtějí vyhnout tomu, aby šli všechny vlastně nastřádaný body utratit za jeden stat a vzniknul pak jakoby zabijácký build, totální OP build. Ale jak říká, pokračuju, bohužel svoboda to moc není. Když tě nutí na určitém paragonu vlastně dávat do určitých statů nebo do určité kategorie statů. A když už teda chtějí svobodu a kustomizaci, tak ať to Blizzard jakoby udělá pořádně, a to dotáhne do konce. Blizzard na to navazuje, že zkrátka mají nám nechat ty skulinky, které si můžeme hledat, aby jsme byli OP, aby jsme byli silní. A vybalancovat mají radši challenge ve hře, aby byla vlastně hra pořád dost obtížná, když už někdo skulinku najde. Monster Power je určitě dobrá věc k tomu, aby se jim to mohlo podařit ve smyslu jakoby balance a nechat možnost nám hráčům být prostě silní, být OP. To je samozřejmě všechno. To, co jsem tady kluky četl, to je opravdu jakoby pravda. Je to tak, že některý hráči, a dokážu si představit, že většina hráčů si třeba bude chtít dát všechno do síly. A proč musí čekat 4 paragony, než si tam bude moct dát další bod? Jediné, co jakoby logicky napadá, je, že by to bylo moc OP, že by to bylo moc silné, ale tohle samozřejmě, všechno se to může změnit, Blizzard může dát naradu. Na druhou stranu musíme nechat, že Blizzard to asi vymyšlený má. My zatím neznáme důvody, takže tahle kritika, i když se mi zdá oprávněná, je možná předčasná. No a uzavřel bych to příspěvkem, jakoby jedním, jakoby souhlasným příspěvkem, jakoby že ve smyslu, že Blizzard chápe. Tiberian napsal, mně se to zdá dobré. Musí to vybalancovat, aby nemohl nikdo dávat body jen do defenzívy například. Jde totiž o to, že systém hry bude podporovat postavy jakoby v různých směrech, jak je hrát. A každá postava potřebuje defenzívu i ofenzívu. A Blizzard jasně ukázal, že nechce, aby hráči mohli postavu, jak se říká, v úvozovkách, v hodně velkých úvozovkách, totálně zkazit. Je to trošku přístupnější a můžou tak nastavit všechno ve hře. Skilly, vybavení, crafting. A říká, podle mě to bude zábavné mít body zvlášť do každé jakoby, oblasti, do každé kategorie statu. Protože bude možné vyvážit různý jakoby, defenzivní a ofenzivní zaměření. A dál říká, že by to samozřejmě šlo řešit i trochu jinak, ale a to si myslím i já, protože jsem si ho nechal nakonec, říká, že vsadí se vlastně, že i tak, to co vlastně teďka momentálně, že to stejně nakonec bude úplně jinak. Protože Blizzard to opravdu překopává to stále a do kolečka dělá to úplně jiné. Takže těžko říct, jaký to bude vůbec na konci. A mě osobně zajímá, když tak potom na YouTube nebo k nám na forum napíšte,
co si o těch názorech myslíte. Myslím si, že většina z vás bude souhlasit. Já se trošku spíš kloním k tomu Tiberianovi, ale uvidíme, je to na vás. No a my si dáme druhou videopauzičku a potom se vrhneme na enchanting. A teď si dáme obrázky postav z Diabla 3 a ano, opět jsem hudbu vybíral já, takže si to užijte. Tak, to byla další ukázka, tentokrát to bylo Diablo 3 postavy. No a pojďme se podívat na enchanting, který hodně lidí prošvihlo, takže jsem se rozhodl, že vám ho zopakuju, abyste věděli. Nebudem to moc brát ze široka, vezmeme to zcela jasně, aby to bylo jasný a všichni tomu porozuměli. Čili enchanting. Princip, na kterým je nyní založená funkce mystika, což se samozřejmě ještě stále může změnit, je, že si zvolíte určitý afix, určitou vlastnost, kterou si budete moci znovu vygenerovat. A ten proces bude vypadat následovně. Zajdete k mystikovi, zaplatíte požadovanou cenu, a tu cenu samozřejmě budete muset vždycky zaplatit ještě předtím, než vám bude zobrazen vlastně seznam afixů, ze kterých budete volit. Čili vyberete si afix, který chcete vyměnit a dostanete náhodně vygenerovaný seznam afixů, ze kterých si vyberete jeden a původně vybraný afix se vám změní na vámi vybraný. A v tuto chvilku je Blizzardním záměrem udělat vybavení, na kterých byl změněný jakýkoliv afix vázaný na účet. A v této chvíli si hrají s cenami a mechanikami, stejně jako s některými detaily.
Například, jestli by mělo být možné afixy náhodně generovat pořád dokola, a jestli ano, tak za kolik, kolikrát, jakou cenu by to prostě mělo být. Což je důvodem, proč se vlastně momentálně stále neodhalilo více detailů o Mystikovi. Je nutné, vlastně, aby systém zahrnoval element náhodnosti pro svou správnou funkci. Jinak každá postava bude pobíhat vlastně s dokonalým vybavením, což nám by se to asi hráčům líbilo, ale určitě by to pro hru nebo pro její životnost nebylo úplně nejlepší. Možná, že by se dalo říct, že by to dokonce bylo špatné. Protože Mystic by měl být pouze doplňkovým faktorem itemizace a ne něco, co vlastně kompletně nahradí hledání vybavení a tím i vlastně smysl celé hry, protože celá hra je čistě a jenom o hledání vybavení, o ničem jiným. Proto je Diablo 3 taky nazývána jako kolektorská hra, protože snažíte sehnat, kolektovat všechny možné vybavení. A to je prostě přesně ono. White říká, že stále přemýšlíme nad změnami a detaily, takže věci, o kterých mám jako věci, které vám teďka říkám a informuji vás o nich, tak zítra už v uvozovkách zítra můžou být změněny. A ukážeme si některé změny, nad kterýma vlastně Blizzard přemýšlí, aby jsme mohli vidět jakoby záměry s enchantingem. Takže za prvý. Je důležité, aby stále záleželo na hledání nového vybavení. A jak to podporuje vlastně enchanting? V současné době je umožněný vlastně vygenerování, rerolování jednoho afixu na itemu. Toto způsobí, že budou mít hráči vlastně pořád chuť hledat nové a lepší vybavení, lepší itemy. Za druhé, říká, chceme, aby to byl smysluplný endgame. No a jak to teda podporuje enchanting? Jak již bylo zmíněno, enchantovaný předmět bude vázný na účet. I když máte možnost vlastně znovu načtení, znovu vygenerování rerolu jednoho afixu, můžete ho měnit znovu a znovu. Pro příklad předpokládejme, že afixy na předmětu bude 200 síla, 80 do rezistu, do ole rezistu a 1200 life on kill, životy ze zabití. No a pokud se rozhodneme pro změnu afixu 1200 životů za zabití a dostaneme například 87 HP za sekundu, tak můžeme rerolovat těch 87 za sekundu a dostat třeba plus 4 gold pickup radius, zvětšení vlastně oblasti pro sběr zlata. A můžeme rerolovat afix kolikrát chceme, ale ostatní dva afixy, což je těch 200 síly a 80 olerů, zůstanou nezměněné. Čili nebudeme si moc upravovat všechny tři. Vybereme si jeden, který chceme změnit a ten jeden jediný budeme moci měnit. Ty další nám prostě zůstanou navždy na té věci. Protože takhle byste si vlastně mohli narolovat na jeden předmět absolutně všechno, co byste chtěli a vlastně by hra ztrácela význam a vlastně zrušilo by to tu kolektorskou hru. Že byste se snažili hledat tu nejlepší věc, u které změníte pouze tu jednu jedinou. A White říká, chceme také, aby to mělo význam enchantovat legendární věci, legendárky a setovky, a přemýšlíme nad tím, jestli máme udělat rerolovatelné jen afixy náhodné, nebo i ty, které jsou garantované. Za třetí, říká, chceme se vyhnout výčitkům svědomí a těm by se měli opravdu jakoby hodně vyhnout, protože už jich mají, myslím si, opravdu hodně těch výčitků svědomí. Z důvodu, že ponecháváme výběr z afixů, které se vám mohou nabídnout jako náhodný, může dojít ke stavu, kdy i když budete rerolovat afix pořád znova, tak nedosáhnete lepšího výsledku. A představte si, kdyby vám přitom došly věci nebo peníze, které potřebujete pro enchantování. A způsobilo by vám to akorát výčitky, a protože jsme se rozhodli, nebo aspoň zatím se Blizzard rozhodl zavést, že při každém rolu se vám spolu s ostatními možnostmi nabídne i možnost původního afixu. Takže pokud se vám nelíbí seznam, který se vám nalosoval, můžete si ponechat afix, který jste původně chtěli změnit. A to je v podstatě v současnosti náznak principu enchantingu. Tak, to máme teda enchanting, probrali jsme si paragon, probrali jsme si staty, probrali jsme si mechaniku healování. Uvidíme, co Blizzard z toho nakonec všechno použije, nepoužije, ale osobně si myslím, že i když to třeba některým hráčům přijde, že je to příliš komplikované nebo zavádějící,
Je dobře, že Blizzard a Wycheng a Travis Day a ostatní Lilira a tak dál se s námi dělí vlastně o tom, co mají v hlavě, o tom, jak nad tím přemýšlí, protože jim vlastně jakoby můžeme nakouknout pod pokličku, v tomto smyslu spíše odendat kus hlavy, jako nejen do mozku, jak jim to v tom jiskří. A máme aspoň trošku představu, co a jak. Tak. To bylo teda konečné slovo. Dámy a pánové, diabláci, diablačky, po případě i vy mobové, pokud si kouká sám Belial, tak zdravím. To bylo pro dnešek všechno. No a já jsem tady byl dneska teda sám. Čili já jsem AJ. Zastupuju tady d3pedia.cz, no a my jsme portál, který je vždy a za všech okolností na vaší straně. Takže se mějte moc hezky a zase někdy ahoj.